Takže se vítám z našeho videa a dnešní video pokračující kariéru za Manchester United a dneska se podíváme na zápas proti Wolves. Myslím si, že Wolves je zajímavý tým a uvidíme, jak nám to dneska půjde. Jinak co bych chtěl ještě říct, už nás brzy, ale jestli nás bude čekat nová série ve FIFA, to bude série, jinak Bayern Mnichov nabízí za Fambisaka jako 50 milionů, to je docela solidní nabídka, ale Fambisaka je stálice naší obrany. Co jsem chtěl říct, jenom že už se pomalu jistě blíží, jak to říct, nová série? Je to tak, prostě ta druhá kariéra, kde si vytvoříme svůj klub ve čtvrté anglické lize, moc se na to těším, doufám, že i vy. Ten čas přijde, dáme tomu ještě čas, dneska se na to koukáte, je asi středa, když si vykoukám na tyto video. A tak Luke Shaw určitě zůstane. No a v pátek vyjde nová série za náš klub kariéra, myslím si, že to bude dost zajímavý, takže doufám, že se vám to zatím líbí, o mém podání, ta FIFA je to zatím super, snad jo. A uvidíme, jak to samozřejmě pojede dál. Jinak jsem trošku nastydlý, mám trošku rýmečku, takže uvidíme, jak to bude s mým komentováním, ale snad to zvládneme. Tak. Zápas se Southamptonem. No. Důležitý tři body, jako každý v lize, v Premier League. A pojďme se na to podívat. Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, Ndidi, Pogba, Sancho, Fambisaka, Varane, Maguire. Jasný. Dáme tady rychlou simulaci, let's go. 2-1, very nice. Ronaldo, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes má 3 góly vlastně už. Je to tak? 3 góly, to je hodně solidní vstup do sezóny. No a ještě se chci podívat rychle na scouty juniorů, nám ještě nepřišli, takže už se nám blíží zápas z Wolves. Pojďme na to, mega se na to těším. Nabídka na Erika Bajího z Ajaxu. Bajího si chce nechat jako backup stopera. Tak, dáme si tady tréninky. Let's go, sledování hráči. OK. Takže nám vyfoukli nějaký jiný akademie tady ty hráče, ale ty stránka se nebude dobrý, jinak bychom si je podepsali my včas. Tak. Jasně, říct na reprezentační sraz, to je všechno ok. Tak, a já si jdu dělat sestavu na zápas Wolves. Jediný, co chci udělat, tak to, že si Ronaldo dáme na LKčko. Rashford bude teda na hrot. No a takhle to. Greenwood půjde do hry. Nebo takhle na střídečku. Tak, super. Let's go. Za mě super a můžeme jít na to. Sehrát zápas. Yes. My se uvidíme v zápase. Tak a už se nám tady rozsvičují hráči a my jdeme na to. My jdeme na zápas z Wolves. Mega moc se na ten zápas těším. Wolves je hodně atraktivní tým z Premier League, bych řekl. Určitě patří mezi ty atraktivnější kluby. OK, pak pojďme na to. Komentář zápasu, zase slyšíte i v pozadí, ale budu se snažit to komentovat převážně já. Tak, pojďme se podívat na oba dva týmy, v čem přijeli. Nebo spíš v čem přijel Manchester United a v čem bude hrát domácí Wolves. Let's go. Tak jo. Tohle je super, ta grafika je fakt superová na té PS5, zatím se mi to fakt hodně moc líbí a pojďme se podívat na stavu Wolves tedy. Bráně Jose Sa, pro nás Semedo, Danier, Boly, Saiz a Marshall. Neves a Moutinho v defenzivní záloze. Záložníci budou byl Chang, Traore a Podens. Střílečku jste viděli nalavo. Teď se pojďme podívat na sestavu Manchesteru United. Bráně David De Gea. Obrana Famisaka, Faran, Maguire a Luke Shaw. Paul Pogba a Wilfried Nene defenzivní. Sancho, Bruno Fernandes a Cristiano Ronaldo. A na hrotu Marcus Rashford. (Kým)
No, jdeme na to. Zápas může vypuknout. Let's go. Wolves hraje na 5 obránců, to bude hodně těžký. Hodně těžký, no. Uvidíme, jak se například dostaneme Ronaldo, Rashford. Návka tady je Marshall Adama. Pěkný balón, Maguire zastavil balón, Didi. Ronaldo. Rashford, a tohle to je offside. Teď jsem trošku zaspal s tou nahrávkou, to je škoda. Boli. A rozdrávka na Adamu Traoreho, ten balón dokázal zachytit. João Moutinho. Traore. A probil Van Bissakou. A Maguire to zavřel, výborně. Bruno Fernandes. Ronaldo, Rashford. Didi, Ronaldo. Luke Shaw, nahrávka na Rashforda. Sklepávačka pro Bruna Fernandese, ale ten nemá kam. Ronaldo. Bruno Fernandes, ale výborně Boli. Shaw, Bruno Fernandes, Didi, Rashford, ale výborně Denayer. Teď on vystoupil a tady už je Ruben Neves, defenzivní záložník. Adama, Moutinho, výborně Varane. Rashford. Luke Shaw. Nahrávka na Cristiana Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo a střela. Technická. Rozhrát bude Josesa. Dneska je hodně spousta Portugalců. Výborně Pogba, Sancho, Marcus Rashford, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, už je velice blízko Josemu Saovi, ale výborný zákrok tohoto portugalského golmana, Adama Traore. Adama Traore je velice rychlej, Marshall, Moutinho, Traore, Traore, podívejte se, jak je Traore nepříjemný, a teď jsme tam podběhli, výborně zase Maguire, pozičně. Cristiano Ronaldo. Fernandes, Bruno, Ronaldo, Fernandes a Fernandes běží. A další velká šance tohoto portugalského záložníka, ale výborně Josesa. Luke Shaw. Bruno Fernandes, ale neodhlavičkoval dobře. Manchester City, protože přestupu. Niklas Zíla přestupuje do Manchester City. Bayern. Asi chtěl prodat tohoto hráče, získal 40 milionů, no rozpočtu a možná šetří na nějakého no jinýho hráče, uvidíme, co sežene Bayern místo tady toho stopera, Rashford. Návka na Pogbu nebyla dobrá, ne, to byl Didi, se takhle vytáhl, Podens, pozor Chang a výborně David De Gea. Moutinho bude rozhrát druhý kop. Rafael Varane by tam měl být ve vzduchu, super. A tady je Marcus Rashford. Tohle je velká šance, Marcus Rashford. Zasekneme si Rashford, zasekávačka na druhou, ale výborně obrana. Wolves ještě tam, nedopadlo úplně nejlíp. Semedo. Sancho. Jordan Sancho. Pěkně Bruno Fernandes. Shaw. Rashford, jeho šance. No spíš střela Markuse Rashforda, no. Zatím je to hodně utrápený poločas, co se týče koncovky, ale už druhý zápas. To je hrozně trápíme, no. Tady je Luke Shaw. Ale Chan ho přehrála výborně Maguire, podívejte se. Hraje výborně Harry. Ronaldo. Se teď chce uvolnit, ale Marcus mu nedal ten balón. Pojďme zkusit udělat nějakou změnu. Já... Teď mi nic nenapadá, ale... Zkusíme dát Edinsona Cavaniho jako sklepávače. Uvidíme, jestli to bude lepší.
Zatím se nám v té útočné fázi moc nedaří. Chtěl teda na dva útočníky, jenomže zase budeme bez křídla, zase máme výborný křídla, to je strašně těžký, no, na jak to hrát. Edinson Cavani. To je přesně to, potřebujeme. Edinson Cavani podržel míč, Sancho, Cavani. Ndidi, Cavani, Bruno Fernandes. Cavani, Edinson Cavani už je hrozně blízko, Cavani! A je to gól, tak podívejte se na to, Edinson Cavani. Vystřídal a hnedka dává gól. Edinson Cavani. No tak, ale substitution neboli střídání bylo na vysoké úrovni, podívejte se. Cavani ukázal, v čem je výborný, a to je přesně vstřelení brance. Vstřelení branek, ne vstřelení brance, jsem to sakra řekl. Ale to je samozřejmě super, Edinson Cavani se prosazuje. To je do sezóně jenom a jenom dobře. A ten Chan nám tam hrozně moc utíká na té levé straně. Pozor, De Gea. Má práci, ale nakonec to zvládl. Bruno Fernandes. Cavani. Cavani ho teď chtěl vysát do šance. Jordana Sancha. Cavani. Bruno Fernandes. Sancho. Fernandes. Pogba. Ndidi. Výborná souhra, teď to chtěl se udělat zrychlit. A teď jsme to udělali trošku na nic. Enzo Cavani ale je hodně vidět, fakt si zbíhá pro ty balony. Teď se jí dokonce vrací. To bylo výborný střídání, ale říkám, a Sancho není hráč úplně na hrot a na kraji je dobrý, ale zase hrát na dva hroty by možná mohlo být lepší, než aby tam vždycky osamocený hráč, protože ani Ronaldovi, ani Rashfordovi to tam moc jako osamocený moc nejde. A Cavani je tady na to rád, když může sklepnout balón, uvolnit se. Je takový ten typický sklepávač pro rychlý křídla. A dokáže dobře vystřelit, dokáže si dobře najít pozici. To Ronaldo je spíš hráč, který potřebuje dostat přesně takovou nahrávku za obranu. A Denayer teďkon zablokoval Bruna Fernandese. Moutinho, Adama. Výborně, a tady Jordan Sancho. Nevyšlo mu to, a znova Sancho. Bruno Fernandes, tady Ronaldo. Offside. Pojďme vystřídat, pojďme zkusit nějak to tam protočit. Samozřejmě v realitě i Ronaldo sám na hrotu je dobrý, ale líp se mu podle mě hraje skřída, nebo když má na hrotu nějakého parťáka, který mu... Samozřejmě Ronaldo je taky dobrý bojovník, vybojuje spoustu, ale ztratí tím, že sklepne balon, podrží, on je spíš ten hráč, který bych rád dostával, dával branky, to je úplně takový ten typický sklepávač. Mason Greenwood vystřídá Sancha, ale výborný obranný zákrok. Adama Traore, výborně Fambisaka. Pogba, Bruno Fernandes. Ndidi. No, vypadá to, že hrajeme na výsledek 1-0. To... Zatím to tak vypadá, Cristiano Ronaldo. Ale teď to neudělal s Cavanem, ví dobře, Cavani mohl dát průčí nahrávku pro Cristiana. Adama. Cristiano Ronaldo, tady je Greenwood. Greenwood je hodně rychlej, podívejte se na to, Greenwood. A ta nahrávka na Cavani nebyla dobrá. Ještě se sehrávám, získám zkušenosti z té nové Fifi a celkově ten tým poznávám. A teď výborně Rafael Varane, Arshal, Moutinho. Boli. Adama. Podence a Maguire. Super, Maguire hral tady ten zápas suprově.
A to znamená, že se odvážíme z Wolves 3 body. Super, i vítězství na 0 se prostě cení. Já si myslím, že prostě je to cená víra. Poslední za šanci naskočit. Skvěle to zase, tým první místo. Měl by ho to motivovat. To bylo asi vybojovat si místo v tým není jednoduché. Doufám, že to je si uvědomí, že není nehrané. Tak vím, že začne ještě víc makat a vyjde se do svého. Přesně tak. Při se vám vyhrát velice vyrovnaný zápas, který jste zlomil v druhém. Pošle se to podle vás rozhodlo. Byli jsme lepším týmem. Myslím, jsme odhráli, že jsme zasloužili vyhrát, protože jsme si dost šancí rozdíl, který mohl být klidně větší. Souhlasím. Byl to těžký zápas, každý zápas je těžký. Přesně tak, v Premier League je každý zápas těžký, tam je... Každý tým má trošku buk tam s tím mikrofonem. Čím jsem se napít. Každý zápas prostě je naprosto těžkej. Pracuj dál, tak. Přijaté zprávy, Dial odchází na hostování do Cagliari, super. Tak, a my tady máme poslední den přestupu. No tak to asi dneska skončíme takhle, protože... Dneska poslední den přestupu plus zápas, myslím si, že to video úplně stačí, ať to nenatahujeme úplně dlouhý. Říkám, chci vydávat aspoň 3-4 videa týdně, takže... Myslím si, že než mi 40 minutový video stačí prostě takhle krátké, aby vás to zase až moc nenudilo potom. Ale projdeme samozřejmě ještě přestupákem, my už asi nic koupá nebudeme, my jsme hotoví, jenom počkáme si náhodou, jestli náhodou mi nepřijde nějaký přestup nebo nabídka na přestup. Tak, Bruno Fernandes z nabídka z West Hamu. To zkusili. Erik Bailly nic, tak. Dobře, nepověď čas. Aha, lol, my jsme to Diala měli potvrdit, já myslím, že z toho Otonsky přijel. Jo, on přestoupil do Nice na hostování, takže to je úplně jedno. Myslím si, že v Cagliari by možná víc hrál. Tak. Super. Chelsea prodala Ucona od Dea Pulisiče, koupili Hernandeze a... Cigankova, hezky. Ještě se podíváme na přestupy, Dyně, Holgate, Coleman, odchody, Dagba přišel, příchody. Leicester koupil Pepeho a Kimpembeho. Zajímavý přestupy. Příchody, Korea, Reece a kampáně, odchody, Oxlade-Chamberlain a Henderson, OK. A City má zisk ze Stonce a Roger a Zile. Máme Ndidiho jenom. Ještě Tottenham. Weghorst, Schlager, no, nic moc, West Ham. A West Ham, teda Tottenham a co West Ham? Taky nic zajímavého. Rice odešel akorát, to je docela zajímavý. No a Pepe, Keita, Bolgun, Elneny, přišel Brizuela a El Ghazi. Ty Arsenal prostě nakupuje jako klasicky v realitě, fakt nic. No. Tak super, kancelář a dneska to bylo všechno, doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jsem chtěl jako odběrat komentář, my tady ještě se podíváme teda měsíční zprávy skauta. Tak, vylítne tady něco zajímavého, tady ten třeba. Jsem taky docela zajímavý. Z Venezuela docela zajímavý hráči. Tak, co tady, to je Ghana. Let's go, tohle ten. Oh lala, tady ten takový paní, dobře. Tak, OK, a co Anglie? Pojď mi ho, ten byl výborný. A jo, golman A2 má 2 metry. Jo, my už máme asi full team, že jo, nemůžu podepsat. Momentálně plný, jasně. OK, tak já se podívám, co tady má 57, ale tady toho určitě prodat. To má minimální potenciál 57. 62, 63. No, tady ten golman, ten je teda jako hodně špatný.
Tak. A my si podepíšme tady toho golmanka. Tak, super. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud zanechte like, odběr, komentář, to se do mě taky na sociálních sítích, to máte všechno dole v popisu videa. Ještě moc děkuju mým členům. Ty jsou ty jsem neměný, takže jak klasicky znáte, Matěj, Psota, Honza, Odehnal, Koty a Hazy. Děkuju kluci moc a využívejte, užívejte dál dne a vidíme se asi v pátek u nové kariéry, takže mějte se hezky a ahoj.